našem Ečku, už jsou dneska 2 týdny. Tady je naše RŽK, náš tank, náš buldozer, ano. Tak, tady máme slečnu Puntík, slečna Puntík, já. Slečna Puntík, vstekla slečna Puntík. Tady máme našeho Černovouse. To je náš Černovous. To je náš chlapeček Černovous. Viď? Jo, ano. Kde máme Áďu? Kde máme Áďu? Tady je náš Áďa. Tady je Áďa. No. Náš chlapeček Áďa. No, tak já už vás zase položím takhle. Takhle vás položím. Všechny. No jo. Hezky všichni na Eržiku. To je dobrý polštářek. To je taková reklama na Michelin. Vypapaná. Štěstíčka naše malý.